Po slavném australském zájezdu se fotbalisté Bohemians těší stále větší oblibě. Do původního dělíčku se valí stále větší a početnější zástupy fanoušků. Roku 1930 se dokonce pod náporem diváků provalily dřevěné ochozy během derby se Spartou. V té chvíli bylo jasné, že Klokani potřebují nový domov. Do díla se tak pustil známý vršovický architekt Alois Vejvoda, který vyprojektoval stadion pro 18 000 diváků. Danerův stadion Bohemians, pojmenovaný po Zdeňku Danerovi. Právě předseda klubu a ředitel vršovické záložny byl iniciátorem výstavby stadionu na břehu Botyče. Výstavba byla zahájena a Danerův stadion začal dostávat své typické obrysy. Za jižní brankou u dnešní Vršovické ulice vyrostla dřevěná tribuna zajímavě řešena do oblouku. Hlavní tribuna byla do Vršovic přemístěna z klusáckého závodiště na Letné a opatřena typickým nápisem. Když pak početná a přísná komise schválila stavbu pro užívání, zbývalo jediné. Poprvé nalajnovat hřiště v novém dělíčku. Toho se nemohl ujmout nikdo jiný než správce hřiště pan Duchoň. V neděli 27. března 1932 pak nastal ten slavný den, kdy byl otevřen Danerův stadion Bohemians. Vystoupení Zdeňka Danera se setkalo s bouřlivým ohlasem do posledního místa zaplněného hlediště. Mezi 18 000 diváky nebylo člověka, který by si neuvědomoval zásluhy pana předsedy na novém stadionu. Tohle byl první tým Bohemians v novém dělíčku. K zahajovacímu utkání si Bohemians pozvali rivala a trojnásobného mistra ligy Slavie Praha. Na stejném místě stojí stadion dodnes, jako městský stadion Dělíček. Nevždy ale sloužil pouze fotbalu. Konaly se tady třeba všesokolské slety. V roce 1940 dostala tribuna na severu nový betonový kabát. Zde už jsou vidět obrysy dnešního dělíčku. O rok později musel klub na nátlak nacistů změnit název na AFK Bohemia, což dokládá i nápis na hlavní tribuně. Ten se v průběhu let měnil několikrát. Třeba v roce 1953 nebo v roce 1962, kdy došlo k přejmenování ze Spartaku Stalingrad na TJČKD Praha. Nevždy ale tribunu zdobil název klubu. Svůj prostor dostali i reklamy. Samotný název klubu se v průběhu let měnil i na hlavních vchodech do dělíčku. Při bombardování Prahy 14. února 1945 dopadla bomba i sem. Do odklízení škod se pustili členové i hráči klubu a za dva týdny se v dělíčku hrálo. Klokani porazili Meteor 9-2. V 60. letech minulého století přestala vyhovovat i hlavní dřevěná tribuna. Na podzim 1968 se tedy přistoupilo k demolici tribuny, která sloužila v dělíčku od jeho otevření. Během demolice a stavby tribuny nové se v dělíčku dál hrály zápasy. Novou, moderní, železobetonovou tribunu navrhl pan architekt Arnoš Navrátil. Její kapacita byla 3028 diváků. Slavnostně byla otevřena v září 1970. V upravené podobě je dominantou vršovického domova Klokanů dodnes. Ostatně, celý dělíček ze 70. let 20. století se od své dnešní podoby příliš neliší. Fandi, ale zůstaň člověkem. Legendární nápis, který svítil nad dělíčkem dlouhé roky. V 80. letech se hrál v dělíčku fotbal evropské třídy. Přijela sem třeba slavná Valencia. Poháru UEFA tady vyfasovala bůra vídeňská Admira. Začala nejslavnější sezona v historii Bohemians. V roce 1983 v dělíčku slavila Bohemka první a zatím jediný titul. To jsou oni, mistři Československa v Kopané v sezóně 1982-83. Zvládnete je vyjmenovat i bez popisku? Stopku v poháru UEFA tady dostal i slavný Ajax Amsterdam, který Bohemka vyřadila po penaltovém rozstřelu. Za brankou na jihu u Vršovické ulice stávala dřevěná tribuna až do roku 1996. Poté ale musela být odstraněna kvůli dezolátnímu stavu. I díky tomu mohla ve stejném roce v dělíčku vystoupit rocková babička Tina Turner. V roce 2007 proběhla generální rekonstrukce hlavní tribuny, která dostala novou střechu a nové sedačky. O rok později se do dělíčku vrátily také světelné stožáry v rámci projektu Cesta za světlem. A po posledním postupu do ligy v létě 2013
vybudovala Bohemka s pomocí fanoušků povinné vyhřívání hrací plochy. Bohemka přežila i vyhnanství z Dělíčku, když musela hrát první ligu v nedalekém Edenu. Všichni Klokani společně pak docílili ukončení majetkových taškařic kolem stadionu. Dělíček koupila Praha. A i když všichni náš Svatostánek v této podobě milujeme pro jeho genius loci, naděje Klokanů se upínají k chystané přestavbě Dělíčku, aby při stém výročí byl již několik let důstojným stadionem 21. století. Děkujeme, pane Danere.